úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou nejšílenějších domů, ve kterých bydlí nebo bydleli celebrity. Třeba takový Jay-Z a Beyoncé se při koupi svého krásného sídla v Bel Air nedrželi zpátky. Sídlo má 4 venkovní bazény, basketbalové hřiště, kino, lázně nebo garáž pro 15 aut. K tomu 6 prosklených staveb, u některých dokonce s neprůstřelným sklem. Ovšem, co je na tom extra šíleného? Třeba i to, že si ho hvězdy pořizovali na hypotéku. Jedna zpátka vyšla natolik jako průměrný dům. Každý má nějakého toho koníčka. Mimochodem o těch nejdivnějších jsme vás informovali tady. John Travolta miluje létání a je to vidět i na jeho floridské vile. I tam má bazény, kuchyni, ložnice, obývák, hernu, ale i velkou garáž konkrétně pro 16 aut. A hlavně hangár pro svá letadla, na který navazuje i vlastní letiště s nejdelší soukromou přistávací dráhou na světě. Vypadá to jako sídlo nějaké společnosti, ve skutečnosti je to kruhový skleněný dům Justina Biebera. Má 6 ložnic, 6 koupelen, fitness centrum, infinity pool, výtah, garáž pro 6 luxusních kár. Ovšem celá paráda má jednu velkou nevýhodu. Definitivně šílené na tomhle bejváku je, že Justin si ho jen pronajímal v přepočtu za 1,5 milionu měsíčně. Legendární byl Neverland Michaela Jacksona. Nejen ranč, ale i celý obří park, zoo nebo dětský Luna Park. To všechno se nacházelo okolo obřího domu připomínajícího spíš zámek. V komplexu se mimo jiného najde i taneční studio, jezero, tenisový kurt, obývák nebo kino. Nakonec se prodal za cenu přesahující 500 000 000. I sídlo Billa Gatese s názvem Xanadu 2.0 má několik ložnic, obýváků, 18 koupelen a třeba 7 kuchyní. K tomu bazén, saunu, kinosál, fitko, loděnice, soukromou pláž s dovezeným pískem z Karibiku nebo vychytanou trampolínovou místnost. Šíleně výjimečné tu jsou ale i technologie. Každý host obdrží speciální čip, který spolupracuje se senzory domu a automaticky na základě jeho pohybu upravuje osvětlení, teplotu nebo i vlhkost vzduchu podle zvolených preferencí. Monitorovací systém je ve zdech po celém sídle s imitací obrazů, které mohou digitálně měnit svoji podobu, stejně jako barvy zdí. Audio systém je zabudovaný i v bazénu. Jo a nechybí soukromý tunel, který ústí přímo u dálnice. Tak, kde byste chtěli strávit noc vy? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!